Takže, co se děje? Nestartujeme SVčko. Otočím klíčkem, držím spojku, mačkám a nic. Na co jsem přišel? A je to u toho SVčka docela častý, že tady pod motorkou je a tady ten jistič nebo pojistka, že při startu se drží spojka a ta pojistka blbne, takže jsou 3 možnosti. Buď vyměnit ten konektor, což je pár korun, nebo přešmyknout drátky, tyhle 2 kabely svázat dohromady. Ale vzhledem k tomu, že nejsem úplně příznivcem nevratných řešení, tak. Nebo já jsem použil tady kancelářskou sponku a dáte ji sem do toho konektoru. Tímto spojíte tyhle 2 dráty. A teď by to bez použití spojky mělo jít. Motorka točí. Takže já to tady jenom obalím, přichytnu to k motorce a bude. A doufám, že to někomu pomohlo aspoň.